Nejprve musím říct teda něco málo k nedávné události, která s tím dost souvisí. A to ta, že jsem nedopatřením vymazal už před delší dobou, ale až teď jsem to zjistil, že jsem vymazal celý průchod Alfa Laboratoře na sektor 3 a 4 a záznam mám vlastně až od End Pro Plant, kde vlastně už je ta rozbitá chladící tyč a musíme nějakým způsobem vyměnit, takže zase budu muset tady tu část nahrát navíc. Takže se zase musím vrátit zpátky, mě se dostává pořád tohle. Neustále musím něco nahrávat dvakrát, nebo přetáčet, nebo přemlouvat, nebo nadabovat, poněvadž si něco vymažu. Jo? Z tohohle toho, já nevím, dvouhodinového gameplaye max jsem vytáhl, já nevím, 20-minutový video, takovou tu cutscénku, kterou jsem chtěl použít na konci 6. dílu. Taky jsem ji tam použil. Pomenoval jsem si jí dvě. A až teď mi došlo, že jsem si pomenoval dvě, ne celý záznam, ale jenom tadyhle tu část. Takže jsem vymazal celý záznam a nechal si tu část, která mi je teď momentálně úplně na prd. Což znamená, že musím to projít znova. No, co se dá dělat? Hold, špatné věci se občas stávají více než chceme, takže už jsem dneska procházel sektor 3, jsem si říkal, tyjo, však jsem tím sektorem musel projít. To není možné, abych se dostal do Endpra, aniž bych prošel třetím a čtvrtým sektorem laboratoři. A až teď mi došlo, po, já nevím, měsíci nebo dvou, po doeditování 6. části, kdy se teda chci pustit do té 7. říkám si, ty vole, kde tam chybí takový velký kus, mě tam chybí prostě nějaký 2 hodiny gameplay a říkám si, ty jo, kde to mám, kam jsem to dal? Projdu si celý záznamy OBS, který nemám vyexportovaný, že bych to třeba nechal někde nevyexportovaný, ne, nepřevedený. Říkám si, ne, tady to není, tyjo, kde to může být, tak se koukám do videí, koukám jsem se i do koše, že jsem to třeba nahoru vymazal. A pak si říkám, a co je tohle? Kliknu na to a ono to je ta ukázka. Říkám si, no, však to je ta ukázka, ne? Ale proč to mám do prdele pomenovaný dva? Pak si říkám, no jo, ty seš typy. Ty jsi zvirendoval video, pomenoval si ho dva, jako si měl pomenovaný dva, ten záznam toho gameplaye, a místo toho bys vyhodil ten ustřižený vyrendrovaný kousek videa, tak si vyhodil celý záznam. No, to je fuk, prostě se vrátíme sem. Tady jsme ji umřeli, jak jste mohli vidět v předchozím dílu. Takže ta část není těžká, ale já jsem tam udělal pár chyb, proto jsem tam umřel. V té lehké části se nedá umřít, pokud neuděláš nějakou větší chybu. No, sektor 3 je poměrně krátkej. Říkám si tak, že zvuk možná k tomu mám, ale přece jenom to budu komentovat, kdyby náhodou ne. A po případě ho potom doplním. Nebo ho můžu i použít. Každopádně to bude dost skok, protože v Endpru vlastně chodím, nebo po Endpru, nebo ten záznam z této části hry, je sice kvalitnější než ten předchozí, než je teda v 6. části. Ty jeho psací mrcho, no jasně. Ale není zase tak kvalitní jako tenhle. Takže teď skočíme vlastně do 7. části, která bude extrémně kvalitní. Já z tohohle udělám možná 2-3 části a pak skočíme zpátky a bude to zase najednou nekvalitní. Tak si říkám, že to je takový... Joj. Tak jsem tak na vážkách, jestli bys si to neměl jako přetočit celý, ale říkám si, tyjo, když už jsem to jednou prošel a otočil, tak jsem to chci dělat znova. A prostě procházet celou tou hrou. A už jsem vlastně teď v komunikaci aktuálně. Tak se mít nemůžem, jak jsme viděli v předchozím videu. Musíme se tady zbavit
No, ještě bych se tak trefil, že ale nevím, střílel tu po zásobníku jen tak. Tady jsem vlastně až teď, jak to procházím po druhý, zjistil, že vlastně stačilo tady vytáhnout pouze dva barely. Tenhle a tadyhle ten fučící zeleně. A hotovo. A já jsem tady prostě strkal všechny ty barely, ne? Šmahem. Protože vždycky vypadají stejně, jenom z tady těch dvou se kouří, jest tam toho, ne? Tak. Šups. Teď nám to oznámí, že se to snížilo o 50%. Tak. Jako kdybyste se s tímhle nechtěli trcat, tak tu místnost asi projdete i tak, ale nemůžete to tam pak prozkoumat, je to jenom vzít klíč a vypadnout. Tak, a je to. Ale neskoušel jsem to, takže nevím, jestli se ty dveře dají otevřít. Místnost byla vyčištěna. Nyní máte přístup do skladu povolení. Vojáku, zrychlej tempo. Máme velké ztráty. Mým rovou už se dlouho nezadrží. No, takhle pak se ty dveře odevřou. Trošku to zrychlím, pač to je už vidět v té šesté části, takže to jako fakt nebudu procházet znova. To opravdu není nutný. Pak si člověk nemá pamatovat ty kódy, když to projde 200krát, tyjo. Nějakou tu oblast. No, to jsem musel. Nebudu se s tebou mrcasit tady. S pištolkama. Aua. Aua. Tak pojď. No. Tak hádám, že jsem se asi mrcasit měl. No tak, hej. Umři už, no. Joj. 50 mi sundal, tyjo. Previk jeden. Nemrtvej. Myslím, že je to tudy. Ano. Tak. Au. Au. Tak jsou tu pavučíkovi já. Au. U těch pavouků je blbý, že jsou malí. Člověk se do nich potom nemůže trefit. Náboje? Nic. Tady nemůžu nic zapnout? Můžu. Netuším, co to je, nevadí. Tahle část je docela zdlouhavá. Tak. Nějaká ta lékárnička tu je. Tady ještě jedna. Zjistil jsem, že tohle teda není bug, i byť jsem si to teda myslel. Prostě tady člověk musí chvíli počkat, než se tu objeví ty další breberky. Což sice upřímně nechápu, ale budu počítat do desíti. Jeden, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm,
8, 9, 10. A? Jsem chtěl sice brokovnici, ale nevadí. Tak, tady je něco, nějaká ventilace, takže někde bude oheň, teď už tam teda není. Tak, tady bude malé překvapení. Tohle mám dokonce i v náhledovce, nebo minimálně jsem chtěl nejdřív to dát do náhledovky, pak jsem tam asi nedal, nebylo to kvalitní. Tuhle tu část jsem chtěl dát do náhledovky, tak. I tady byla jedna taková pěkná momentka, co se dala dát do náhledovky. A nakonec jsem ji taky nepoužil. Rozbitý výtah. Tak, tady ještě lékárnička. Bla. Tak. Tady jsme předtím zemřeli. Ale teď už tu nezemřeme. Ono je strašně jednoduché zabít s tímhle. To je easy peasy. Můžeme podívat, co je tady. Ještě by to měl být jeden. Bo vždycky jako tu jsou dva ty. Předtím byly dva. A teď je to jenom jeden. Nechápu. Tak to se rozbije, tak. Trošku mě to tady pošušalo. Pocuchalo mi to kožich. To může mít dál. Tady je zase super čupr ten kód 1, 2, 3. To by samozřejmě na to nikdo nepřišel. Ten jsem ani nehvěl, prostě jsem tam napsal 1, 2, 3 a ono to zrovna vyšlo. Tak sektor. Mariňáku, dokázal jsem lokalizovat tvou pozici. Ale jádro komunikačního systému začíná vynechávat a brzy se vypne. Celá základna je silně poškozená. Nevím, jak dlouho tě budu moc sledovat. Tým Bravo právě vstoupil do elektrárny Entro. Zrychli, nemůžou být daleko. Celá základna je poškozená. No to vidím. Tohle nemůžu, nebo to nepotřebuji. Okay. Tady můžu něco zapnout. Ne. Tak tady nic nemůžem to. Takže jdem dál. Hej ty, můžeš mi pomoct? Jsem tady uvězněný. Odemkni dveře a dostaň mě odsud. Tak a tohle si uložím. Abyste viděli oba ty možnosti. Takže... Hej,
On by se měl probudit. Prober se. Haló. Nevadí, tak to zkusím ještě jednou. Pust mě tam. Já mám právo sedět. Zase z něj jenom. Joe. Čau, Joe. On nic neřekne? Jak se máš, Joe? Promiň, že jsem tě usmažil, no. Je z tebe šlichta. Co, Joe? Joe? Jenom tak kejvne hlavou, jakože... Dobrý. A, sem už se nedostanem. Škoda, no. Z Joe'a je to. Joe je náš kamarád. A pak je hned mrtvý. Čau, Joe. Ukončil jsem tvoje trápení, Joe. Tohle mě baví. Pustíme ho. Budem hodný. Díky. Jo, ne, tak jenom řekne díky. Prostě. Kolik bys nadával, mohl se mě taky zabít, že jo. Tak, je tu ještě něco? Asi ne, co? Sem můžem, to je to dolů. Tím jsme přišli, takže jdeme tudy. Když vypnuli proud. Jmenuje se L. Kaczyński. Kaczyński nebo Kuczyński je polským příjmení. Oni mají hodně takový č, š. Ono obecně, ta jejich řeč je taková ušišlaná. A u těch příjmení mají hodně ký, cí a tak Kuczyński. Ale nemám nic proti Polákům. Jejich řeč je spíš podobná slovenštině než češtině. Vůbec tomu nerozumím. Nechápu, proč žádný ze systémů neodpovídá. Pokusím se odsud napojit na systém. Tohle je bezpečnostní terminál. Tady by to mělo fungovat. Já, cedo? No, chlape. Nevím, proč se můžeš jmenovat Joe, když jsi mrtvý. A když jsi živý, tak se jmenuješ nějak L. Kaczyński. Zůstanu tady, až odejdeš za mnou. Dobře. Myslím, že tu budu v bezpečí. Okej. Já bych chtěl tohle. Nemůžeš to otevřít? Vydá se to... A! Ano, přesně to potřebuju. Tak jo. On to odemčel, vidíš, jsem to nemusel odemykat. Teď mě tak napadlo, že Kaczyński se jmenovala Sophie Kaczyński. Ve dvou suckách, nebo Kuczyński, nějak tak. Ne, přesně, to bych se musel podívat. Můžeme se posunout zase dál. Oj! Au! Já s tebou nechci hrát jenom krucifix. Fagot. Tak. Čapáky dostali.
ještě poslední. Je to všecko? Není. Teď je to všecko. No to co bylo za skok? Normálně z takový dálky většinou neskáčou. A, oh, zafačována mrtvola. Do prdele ho střelíme. Dobré, ten radím je trošku morbidní. Ty konda. A není. A adrenalin mám. Bezva. Můžem neomezeně běhat. To je fajn. Tak, co je tu? Pojď, pospěš si. No nemůžu tam jít, si těžko posunout, co to bylo za zvláštní zvuk, ok, nevadí, jdeme dál. Marňáku, schéma základny ukazuje, že jsou všechny cesty k tobě zablokované. Jediná cesta je přes mechanický podsystém s dvěma průchody. Aktivace systému tě otevře hlavní cestu, ale je to nebezpečné. Vysunutím u Držbářského mostu to bude bezpečnější, ale usmaží to světlo. Volba je na tobě. Hodně štěstí. Aha, takže servisní most je bezpečnější, ale nic neuvidím. A nebo tohle, ale to není tak bezpečný, ale zase uvidím. Takže já si to radši uložím. Já jsem teda upřímně tohle si nepamatuju, že bych tady tudy procházel. Aha. Tak to prostě jenom přeskočíme. Tak to prý nepřeskočíme. Dobré. Tak to je divný. Já jsem tady předtím neumřel. To jsem si 100% jistý. Tady si to nahrajem. Tak. Co je tam dole? Já se chci podívat i tam dolů. Tam je něco je třeba. Tam je nějaký... To je ten most asi? Nevím. Jeee, teď jsem udělal pěknou pičovinu. Dobré. Tak já nahraju asi to druhý. Jo, předtím jsem asi aktivoval tohle teda. Já jsem prostě aktivoval jedno z toho, já jsem neřešil. Wow. Jo. Tak tohle rozhodně není bezpečnější teda. Jestli je tohle bezpečnější, tak já jsem jelen. Teď už tady tudy můžu? Ne. A teď můžu tady nahoru? Nemůžu. Tohle se pamatuju ty mosty, ale tam to, že bych si mohl vybrat, to si teda upřímně nepamatuju. Tady jich hodně poleze. Aha. Tak pojď.
Co si myslíš, že děláš? Tak to je pěkně vyskládaný. To mám rád. Ale když je to tak poházený, tak... Potvora. Jo, ještě tu máme nějaké PDAčko. Podivné hlasy. Tohle je zvukový záznam vedoucího továrny Henryho Nelsona ze dne 24. října 2145. Nevím, jak přesně bych měl tohle hlášení podat, tak prostě řeknu, co vím a co potřebuji. Docela hodně zaměstnanců vyhlásí, že jsou sami... Zase kvůli tobě nic neslyším, ty potvoro jedna. Nejdřív jsem jim nevěřil. Tohle je zvukový záznam vedoucího továrny Henryho Nelsona ze dne 24. října 2145. Nevím, jak přesně bych měl tohle hlášení podat, tak prostě řeknu, co vím a co potřebuju. Docela hodně zaměstnanců mi hlásí, že když jsou sami, slyší divné zvuky, jako by k ním někdo mluvil nebo je dokonce volal. Nejdřív jsem jim nevěřil, tady dole mají lidi tendenci si vymýšlet, ale ujišťovali mě, že to myslí vážně. Přesto jsem tyhle pohádky nebral na vědomí, až jsem to jednoho dne zaslechl taky. Pracoval jsem na jednom servisním panelu a najednou jsem jasně slyšel, jak někdo říká, tady jsi. Rychle jsem se otočil, abych se podíval, kdo tam je, ale chodba byla úplně prázdná. Díval jsem se všude, ale nikde nebyla živá duše. Prověřil jsem si dokonce záznamy a poblíž toho místa nikdo další nepracoval. Nerad bych, aby to vyznělo nějak šíleně, ale já a mý chlapi máme docela strach. Pár lidí si dokonce myslí, že tu jsou duchové. Všem, včetně mě, by se strašně ulevilo, kdybyste se mohli poslat četu z Ostrahy, aby prověřila oblast EFR. Díky, Henry Nelson. Dobré. Bezpečnostní hlášení, ale tady je to hrozně hlučný. Až budu někde, kde to není tak hlučný, tak se to pustím. Ale prostě jsou hrozně divný zvuky a to. Dá se tady něco dělat? Ne. Nelze se připojit s primárním rozhraním. Tak tam dej sekundární, ne? Jo, tak tady to si živě pamatuju. Tady jsem taky skoro umřel. Takže jsem se prostě tady fokusnul na ty osminohý zmrdej a on se tady za mě spawnul a najednou, že se zadu na mě něco doráželo. Ještě? Stačilo, ne? Tak tady ne. Tak tam jsem si dal svůj chytrý papírek. 64. Nemám.
Tak to zkusíme najít. No hele, 651. Napíšu si to, kdybych tu šel ještě jednou. Náhodou. No kde jsi? Nevidím tě, slyším tě. A... Najednou tu prostě 200. No tak, mě strašně začalo svědět oko. Dobré, zrovna teď mi sedí oko. Za test. Tak, díky. Doufám, že jste si tento díl užili, že jste se dostatečně pobavili, tak jak jste předpokládali, že se pobavíte. A zase se uvidíme u příštího dílu. Brzy naslyšenou.